Ahoj. Upeču domácí rohlíčky. Minule jsme pekli makovky, sladké rohlíčky. Tentokrát budeme péct slané rohlíčky. Dala jsem si 400 gramů hladké mouky a necelou půlku kostky droždí. Droždíčko jsem pocukrovala, zalila teplou vodou a teď nám takhle pěkně vzchází kvásek. Někdo na ten kvásek používá vlažné mléko a na zadělávání taky, ale já jsem zjistila jednou, když jsem už neměla mléko a nechtělo se mi do krámu, zkusila jsem to s vodou. A to pečivo mi chutnalo víc než s tím mlékem. Od té doby zadělávám vodou. Kvásek nám krásně vzešel, tak si zaděláme těsto. Vezmu trochu soli a takhle dookola. Pěkně. Dávám pozor, aby ta sůl nepřišla do toho kvásku. Tak, to je sůl. Tady mám jedno vajíčko. Tak, jedno vajíčko. A tady jsem si rozehřála asi tak třetinku sádla, třetinku kostky. No, kdo má sádlo vlastní školené, tak já nevím, dejme tomu tak 2, 3 lžíce. Tak, to by bylo sádlo. A začnu zadělávat a postupně podle potřeby budu přidávat vodu. Takže teď vidím jasně, že teda tu vodu ano. Tak už se nám z toho začíná tvořit těsto. Takže vody stačilo. A postupně to těsto teď budeme, babička říkávala, vytloukat. Jak se tomu říká dneska, nevím, oni na to stejně mají většinou stroje. Domácnosti mají většinou domácí pekárnu. No, tak já budu říkat postaru. A vytloukám tak dlouho, až se těsto přestane chytat mísy a měchačky. A mísa bude pěkně čistěnká a uprostřed mísy hladionký bochánek. Je to dřina. Těsto máme vypracované, tak ho přikryju utěrkou a nechám na teplém místě nejméně hodinu kynout. Nejméně.
podíváme. To je nádhera. Ticho buď! To je nádhera. Jak nám to těstíčko krásně vyběhlo. Tak si podsypu trochu tady na to prkínko, kam budu odkládat kousky. Tak to je jednou. A tohle prkno, kde budu s tím těstem pracovat, si taky podsypu. Těstíčko si pěkně vyklopím. To je krásný těstíčko. To se tak pěkně povedlo zase. Tak. Těstíčko. A teď si těstíčko pěkně prodělám. Maruška, moje dcera, se učila cukrářkou a její mistrová jí učila ten gryf s tou moukou na prkno, na vál. A Marušce ze začátku to pořád nešlo a dělala to, co dělám teď já a mistrová vždycky na ní. Maruško, zase cukruješ? No, tak teď já cukruju jako Maruška ve svých začátcích na učilišti. Tak, krásný těstíčko nám vzniklo. Krásný těstíčko. Tak si ho rozdělím. Zase pocukruju. Taky si ho rozdělím. Udělám si jeden bobánek. Jeden bobánek na prkínko. Druhý bobánek. Druhý bobánek. Taky na prkínko. Tohle těstíčko zase si rozdělím. Třetí bobánek. Nechce se mi z něj udělat bochánek. Je spornej. Tak. Třetí bobánek na prkínko. A tady vám je ukážu. Pěkně je přikryju utěrkou. Dám si je na stranu. A tady se pokusím vyválet placku. Jdeme válet. Takhle, pořád dokola.
až z toho bude větší kulatá placka. Placku jsem si rozválela, nakrájela na 6 dílků a jdeme válet rohlíky. Tady mám plech s papírem, tam ty rohlíky budu soukat. Vždycky se snažím, aby ten cíp zůstal pod tím rohlíkem, protože oni mají snahu se rozbalovat tak, aby nemohl. Zas tam někdo vyrušuje. Tady mám první rohlíčky na plechu. A takhle budu pokračovat, dokud nezdělám celé těsto. Rohlíčky mám na plechu, tak si je pomašluju. Tak, hezky. Všechny mám pomašlováno, hrubou sůl nemám, tak si je posolím normálně takhle slánkou, protože to těsto samo o sobě zrovna moc slaný není, tak trocha té soli na vrchu je potřeba. Tak. Troubu mám nastavenou na 180 stupňů. Šoupnu tam, kde je předehřátá. Tak tam rohlíčky směle šoupnu. Tak. A děj se vůle páně. 15 minut by se měly dělat. Chytrý člověk vymyslel skleněný okno do trouby, že tam budu vidět, jak se dělají. Chybička se vloudila, ty minulé rohlíčky jsem šoupla do trouby moc brzo. Správně se měly nechat ještě 15 minut. No, tak uvidíme, jak to dopadne. Tady tyhle jsem udělala rovné, abychom taky měli nějakou změnu. A tyhle už neuspěchám. S těma počkám. Tak, až to domašluju a posolím, tak se podívám do trouby, jak to vypadá s těma rohlíčkama, u kterých jsem zapomněla, že má ještě odpočívat. Tak, pomašlováno. Posolíme.
necháme je 15 minut odpočívat. Tady se podíváme, jak vypadají ty rohlíčky, co jsem uspěchala, ale myslím, že jim to ani moc neublížilo. Vypadá to s nima dobře. Hezky se pečou, vyběhly dobře, tak uvidíme ještě, jak budou chutnat. Taky jsem slyšela, že je dobře tu troubu zapařit, když tam pečeme pečivo. Nikdy jsem to nedělala, tak to dneska udělám poprvé. Tak, uvidíme. Mělo by to pomoct tomu pečivu. Tak zavostruj, zavostruj. No, nestyď se. A tohle jsou ty rohlíčky, 15 minut odpočatý. Tak jsem je dala do trouby a dalších 15 minut je budu péct. Po 15 minutách jsem rohlíčky zkontrolovala a potřebovali ještě. Tak jsem jim dala ještě 5 minut a koukejte na to. Takhle vypadají. Tak na pohled vypadají opravdu dobře. Tak, rohlíčky se mi líbí. Trošku vám je přiblížím. A přikryju je utěrkou, aby nechladly moc sprutka a nechám je vychladnout. Druhé rohlíčky už jsou taky hotové. To jsou ty rovné rohlíčky. Jen se na nás smějou. A to jsou ty, kterým jsem dopřála těch 15 minut odpočinku, než jsem je dala péct. Tak jsem zvědavá, jaký mezi nimi bude rozdíl. Taky je přikryju a nechám pomalu chladnout. Tak, takhle vypadají rohlíčky v krabičce. Jeden vezmu a rozloupnu schválně. No jo, krásně načechraný. Krásně načechraný. Tak teď ho ještě ochutnám. Za dávných časů hlubokého totáče se prodávávaly slané loupáky. Pak se jim začalo říkat tukové rohlíky, ale už to nebylo ono. Ale tohle se musím pochválit. To se hodně blíží tenkrát těm slaným loupákům. Úžasný. Dobrou chuť.